Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás tady všechny srdečně vítám. Moje jméno je Martin Ryšan a já bych vám chtěl pogratulovat, že jste si udělali chvilku času v dnešní uspěchané době. Ať už chcete změnit svůj život, svoje podnikání nebo svoji finanční situaci, jste tady správně a věřím, že budete moci poděkovat svým přátelům, kteří vás sem pozvali. Položím vám otázku, kterou vám zřejmě ještě nikdy nikdo nepoložil. Představte si, že máte tolik peněz, kolik si jen můžete přát a navíc ještě všechen čas na to, abyste si je užili. Jak by se změnil váš život? Chtěli byste bydlet ve stejném domě, řídit stále stejné auto, mít více dovolené, splatit úvěry, pomoci finančně rodině a přátelům? To jsou sny většiny lidí. Otázkou však zůstává, jestli si to všechno můžete dovolit při svém stávajícím zaměstnání. Myslím, že pokud dneska člověk chodí někam do práce a nosí domů nějakou průměrnou výplatu, tak to moc není o nějakých snech. To je prostě o přežití, zaplatit jídlo, bydlení, možná ušetřit na dovolenou a na Vánoce, i když dneska už si spousta lidí bere půjčky na dovolenou a na Vánoce. A pokud chcete vědět, jak na tom budete finančně za 5 let, je to velice jednoduché. Podívejte se 5 let zpátky, jak jste na tom byli, co jste celou dobu dělali a jak jste na tom dneska. Pokud budete pokračovat dalších 5 let v tom, co děláte doposud, evidentně to nebude o mnoho jiné a dost možná, že to bude mnohem horší. Ta realita je dneska docela krutá. Dluhy, nezaměstnanost, stres, propouštění, zdražování, spousta rodin přestává zvládat leasingy, hypotéky, kreditky a podle všeho má být ještě mnohem hůř, takže máte v podstatě 2 možnosti. Jedna možnost nechat to být a doufat, že to nějak ustojíte, anebo proto můžete i něco udělat a potřebujete si prostě najít nějaký nový prostředek ke splnění těch svých snů, ať už jsou jakékoliv. Tím prostředkem pro vás může být TalkFusion, skvělá příležitost, jak vydělávat peníze z domova na internetu bez toho, abyste ohrozili vaši současnou kariéru, skvělé nástroje na podporu vašeho podnikání a také pro zábavu a komunikaci s rodinou a přáteli. TalkFusion právě exploduje ve více než 100 zemích a právě začínáme tady v České republice a na Slovensku. TalkFusion byla již několikrát vyhlášena jako nejrychleji rostoucí obchodní příležitost na světě a máme tady prověřenou kvalitu. To je velice důležité. Ono totiž takové ty úplně nové příležitosti, kterých dostáváte 10 denně e-mailem, ono to většinou ani nezačne a pokud to začne, 90% těch úplně nových firem nepřežije ani první rok. TalkFusion běží 5. rokem a z celé řady ocenění bych zmínil členství v DSA. Asociace přímého prodeje, to je v podstatě taková ochrana pro zákazníky a spolupracovníky. To členství se nedá koupit, předchází tomu roční audit, firma musí mít naprosto všechno v pořádku a proto z více než 5000 network marketingových společností na trhu jenom necelých 200 jsou hrdým členem DSA. Takže já jsem rád, že máme tady silného partnera, bez dluhů, 5 let na trhu, člena DSA a my navíc osobně známe majitele. To je taky docela dobré vědět, kdo zatím stojí a jaké jsou jeho pravé úmysly. Hovoří a píší o nás na titulních stránkách USA Today, Forbes, několikrát byli ve Fox News v poslední době, kdy prezident a zakladatel Bob Rayna věnoval $1 milion na charitu. No a o co vlastně jde v TalkFusion? V podstatě měníme způsob komunikace na celém světě. Zavádíme zcela novou kategorii produktů. Když se podíváme trošku do historie komunikace, začalo to rádiem, to bylo mluvené slovo. Poté přišla televize, kdy mluvené slovo doplnil obraz. Dneska komunikujeme e-mailem, to je psané slovo. No a přidejte video, máme video e-mail. Produkt, který většina lidí zatím neměla možnost vidět. Brzy se to má stát naprostým standardem. Lidé prostě už dneska nechtějí číst a psát, chtějí mluvit a koukat se na video. No a máte tady příležitost být jednou u něčeho úplně na začátku. Představujeme vám video e-mail TalkFusion. TalkFusion je největší společnost s video e-mailem na světě, 8. největší poskytovatel online obsahu a máme pár věcí, které nikdo nemá. Jednak překrásné šablony, předem připravené pro různé příležitosti,
Dneska jich je přes 1000 v 21 jazycích, včetně češtiny, slovenština brzy následuje. Dále máme šablony pro více než 200 nejznámějších network marketingových společností. To je velká skupina lidí, kterým můžeme pomoci s jejich podnikáním. Oni mají velké mezinárodní týmy, spousty klientů a prostě potřebují komunikovat, informovat, školit. To se dneska všechno dělá online. No a každý nový zákazník a spolupracovník společnosti TalkFusion dostává jednu šablonu na zakázku už v základním balíčku Executive, která je přímo sladěná podle vašich potřeb. Jak to pak celé funguje? Prostě nemusíte psát, můžete rovnou mluvit. Z druhé strany lidé vás vidí, slyší, cítí ty emoce. Neslyšící milují video e-mail, oni si tady můžou krásně znakovat. No a někteří lidé říkají, k čemu video e-mail, když máme zadarmo Skype. Skype je trochu něco jiného. Skype jsou video hovory 1 na 1. V placené verzi si můžete udělat i malou konferenci. Nicméně všichni si to musí nainstalovat, všichni u toho musí sedět ve stejný okamžik. Video e-mail TalkFusion vy můžete poslat na libovolnou e-mailovou adresu na světě, takže i lidem, kteří nejsou uživatelem této služby. Jim to normálně přistane v doručené poště, po kliknutí se to přehraje jako film, žádné přílohy, žádné stahování. A co je super, video e-mail má real-time tracking, tedy doručenky. Máte přesnou informaci, kdy, kdo, kolikrát se na to podíval, jestli a komu to přeposlal a jestli si kliknul na váš odkaz. Takováhle zpětná vazba je vynikající pro jakéhokoliv podnikatele. Představte si, že uvádíte nový produkt nebo máte novou akci a jedním kliknutím informujete celou svoji klientelu a přesně vidíte, koho to oslovilo, koho to zaujalo, koho potřebujete dosledovat a uzavřít obchod. Někdo říká, dám si video zadarmo na YouTube, tak to samozřejmě můžete, nicméně naprosto ztrácíte jakoukoliv zpětnou vazbu a velice pravděpodobně i většinu klientů. Na takové video vložené z YouTube stačí kliknout, dostanete se přímo na stránky YouTube a tam jsou po pravé straně od zhora až dolů odkazy na videa na podobné téma, což je velice pravděpodobně vaše konkurence. Klient vám odsurfuje během pár vteřin a vy to ani nezjistíte. Plno lidem taky vadí ty reklamy, které tam jsou všude, bannery od Google, které vyskakují, překryjou vám třetinu vašeho videa. Dneska dokonce před některým videem běží reklama jak v televizi, takže ono to vůbec není zadarmo. V podstatě za to, že koukáte na ty reklamy, Google vydělává peníze. Tady nejsou žádné reklamy, maximálně tak ty vaše. Vaše bannery, vaše obrázky, vaše loga, vaše odkazy. Tomuhle se říká branding. Prostě posilujete a propagujete pouze svoji značku, ne značku své konkurence. Posuďte se sami, čemu dáte přednost, jestli nezáživnému černobílému e-mailu, anebo tomuhle. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. Váš skutečný realitní konzultant. Váš spolehlivý analytik. Marketingový specialista. Váš partner při vyjednávání. Náš přehled vám dá nadhled. Váš nestranný poradce. Váš makléř Century 21. Nyní i v České republice. Vaše cesta k bydlení. Century 21. The Gold Standard. Vážení přátelé, srdečně vás zdravím a zvu vás do Nového Boru na letní koncert, který se bude konat v kostele svatého Ducha v pátek 22.7. od 19 hodin. Zdravím vás všechny z Las Vegas, Hotel Venetian, Benátky, kde jsme na bazénu. Včera jsme byli v Yosemiteckém parku, kde byl sníh, 18 stupňů Celsia, led, hrozný vodopády, jak to tálo, a dneska na bazénu. Večer letíme na Floridu a budeme 10 dní a potom do Česka. Tak se těším, čau. Říká se, jedna fotka vydá za 1000 slov.
což potom jedno video. Zkuste ty úsměvy a emoce napsat, to prostě do e-mailu nenapíšete. Jinak Talkfusion dneska není už jenom o video e-mailu. Máme celou řadu špičkových videokomunikačních produktů, jsou skvělé při podnikání, osobní potřebě, práci na sociálních sítích a tyto produkty může používat kdokoliv, kdekoliv na světě. Pojďme si představit celý balíček produktů Talkfusion. Pojďme si zrekapitulovat ty nejdůležitější novinky. Každým dnem uvádíme video newslettery. Budou to první a jediné video newslettery na světě. Vy určitě znáte newslettery, které dostáváte z e-shopů. Dneska kdekoliv, cokoliv objednáte na internetu, firmy s vámi komunikují, posílají vám různé nabídky, novinky, akce. Tady navíc oproti textu a obrázkům bude i video. Tím se výrazně zvýší počet odpovědí a prokliků. Budou tam zase zprávy v reálném čase, čili doručenky, takže zase dokonalá zpětná vazba, kdo se na ten video newsletter vlastně podíval. Video e-maily dneska můžeme přehrávat i na mobilních zařízeních. Dneska z těchto zařízení můžeme i odesílat. Máme aplikace pro iPad, iPhone, brzy bude následovat Android. A právě jsme inovovali naše registrační formuláře, které si můžete perfektně sladit ke svým webovým stránkám, včetně designu, loga. A můžete takhle sbírat kontakty na potenciální zákazníky a následně s nimi pomocí video autorespondéru komunikovat, ať už video e-mailem nebo právě těmito newslettery. Prostě kompletní balíček pro online marketing, navíc kompletně postavený na bázi videa. Prostě na správném místě ve správný čas. Můžete čerpat výhody, že jste tady úplně na začátku. My boom, který právě zažívá Talkfusion, přirovnáváme k boomu, který nedávno zažíval Facebook. Před pár lety to nikdo neznal, dneska to mají úplně všichni. Je to jedna z nejnavštěvovanějších stránek na světě. 500 miliardy uživatelů, brzy to bude miliarda. A představte si, že by vám Facebook platil za každého přítele, kterého jste jim přivedli a ještě za přátele jejich přátel. Tak něco podobného máme tady k dispozici v Talkfusion. Talkfusion se totiž prodává pouze na doporučení. Takzvaný referenční marketing je dnes označován za revoluční prodejní model, je kladně hodnocen finančními experty jako Warren Buffett, Robert Kiyosaki. Warren Buffett dokonce vlastní několik network marketingových společností. Robert Kiyosaki právě napsal knihu Business pro 21. století, kde propaguje network marketing jako cestu pro úplně normální, obyčejný lidi, jak si vybudovat finanční nezávislost bez nějakých milionových investic. My tady navíc máme zcela novou generaci network marketingu, takzvaný relationship marketing, tedy marketing postavený na vztazích. Lidé už dneska prostě nevěří nikomu a ničemu. Nedají na reklamu v mass médiích, na inzerci, na doporučení cizích lidí, ale ze 70% se rozhodují na základě doporučení lidí, které znají. Proto my tady nenaháníme nějaké cizí lidi před supermarketem, ale pracujeme pouze se svými nejlepšími přáteli.
Já jsem přesvědčen, že za posledních 20 let jste se určitě setkali s takovým tím tradičním přímým prodejem, ať už se jednalo o vitamíny, kosmetiku, čistící prostředky, vodní filtry, hrnce, finanční poradenství. To jsou však biznesy, které nejsou pro každého. Celosvětová statistika udává, že 97% lidí v tradičním network marketingu nikdy neuspělo. Proč? No, protože to není nic jednoduchého, chodit po lidech, po firmách, nabízet, vysvětlovat, prezentovat. Ne každý má na toto talent. Tady je podstatný rozdíl v tom, že vy nemusíte nikam chodit, nemusíte nikomu nic vysvětlovat, nemusíte prezentovat. Pokud chcete lidem ukázat produkt, můžete jim jednoduše poslat video e-mail, a pokud chcete lidem ukázat business příležitost, můžete je pozvat sem na prezentaci. Prezentace neděláte vy, prezentace jsou zajištěné od firmy, vysíláme 3krát denně v češtině, 5krát denně v angličtině, celkem 21 jazyků k dispozici živě nebo ze záznamu. To je ten důvod, proč tady mají úspěch i lidé, kteří dříve nikdy neuspěli. Nemusíte dělat prezentace. Lidé se ptají, co teda musím dělat, jaká je náplň práce v Talk Fusion. Co my tady vlastně děláme, jestli se to dá nazvat prací, posíláme video e-maily a zveme kamarády na prezentaci. Opravdu asi to nejtěžší na tomhle biznisu je pochopit, že to je až takhle jednoduché. Kdo používá Talk Fusion? Jedna skupina jsou koncoví klienti. Určitě to nejsou velké korporace, ty mají svoje systémy na klíč za $10 000. Jsou to spíš menší firmičky, živnostníci, network marketéři, poradci, e-shopy. V podstatě kdokoliv má jakékoliv klienty. Tady je pár příkladů. Cestovka, charitativní organizace, síť restaurací, Olympionik na komunikaci se svými fanoušky, Image, realitní agenti, šerif, policie, vojenská akademie, rádio, kostely dneska posílají video e-mailem čtení z Bible, univerzity komunikují online a já bych tady rád ještě jednou uvedl na pravou míru, že skutečně naše práce nespočívá v tom chodit po firmách a snažit se jim prodat Talk Fusion jako nějaký obchodní zástupce. To by asi ani moc nefungovalo, prostě videokomunikační nástroj nevysvětlíte, to se musí vidět. To je jako kdybyste chtěli někomu vysvětlit iPad. Ty firmy vám přijdou sami, začněte komunikovat video e-mailem, někdo si toho všimne, každý druhý má dneska v rodině nějaké podnikání a jim se toto velice líbí jako možnost, jak se odlišit od konkurence, zpropagovat značku, zjednodušit a zefektivnit komunikaci, ušetřit náklady a spousta z nich nakonec i vydělalo peníze. Jakmile totiž začali video e-mailem posílat svým klientům poděkování, blahopřání, novinky a informace, klienti jim okamžitě volali zpátky a ptali se, co to je, kde to můžu sehnat, já to chci taky. Je to prostě produkt, který se lidem líbí a prodává se sám. Druhá skupina lidí používá Talk Fusion jako nástroj, jak vydělávat peníze z domova na internetu. To je podle mě i důvod, proč vy jste dneska tady. Máme v týmu celou řadu studentů, důchodců, maminky s dětma, ale i podnikatele, kteří to měli primárně na podporu svého podnikání a nebrání se nějakým dalším zdrojům příjmu. Jestli je tedy nějaká cílová skupina této prezentace, koho hledáme? Hledáme lidi, kteří si chtějí zlepšit svoji finanční situaci. Jak by se vám líbilo přeměnit tyto produkty na okamžité zisky? Máme tady kombinaci hned 5 megatrendů. Online video, home-based business, tedy práce řízená z domova, relationship marketing jako poslední generace síťového marketingu, mnohonásobné zdroje příjmů, většina lidí tady začíná na vedlejšák, není nutné hnedka opouštět to, co děláte, a online školení, online vzdělávání. Většina lidí dneska patří do skupiny 40-40-40. To je takový ten starý model, který postupně přestává fungovat všude na světě. V Americe tomu říkají plán A. Je to prostě to, k čemu jsme byli vychovaní a k čemu nás vede celý systém školství a vzdělávání. Prostě snaží se z nás udělat dobrého zaměstnance. Vystudovat, najít si práci, pořádně se zadlužit, nejlépe už na škole, pak si nabrat leasingy, hypotéky, kreditky a pak to člověk prostě celý život splácí, dá se říct jako otrok. Pracujete 40 hodin týdně, pracujete 40 let, i když vypadá to, že brzy to bude 50 let, nejsou peníze na důchody, tak se to stále odsouvá a odsouvá. Dneska zase byl článek, že se bude chodit do důchodu až v 80 letech, protože prostě není kde ty peníze vzít. No a pokud se toho důchodu pak přeci jenom dožijete,
Není to žádná velká výhra, máte tak 40% z toho, co jste si už dříve nemohli dovolit. Takže spousta lidí pak nakonec stejně pracuje až do smrti, aby vůbec zaplatili jídlo, bydlení a léky. Takže máte možnost volby. Plán A, spolehejte na stát, že se o vás postarají. Já nevím. Já slyším už 20 let, že až já půjdu do důchodu, důchody dávno nebudou, protože na to prostě nebudou ty peníze. Proto víc a víc lidí v poslední době hledá nějaký plán B, nějakou svoji cestu, jak se zabezpečit, jak zabezpečit svoji rodinu. A pokud nemáte miliony na investice do nemovitostí, do zlata, do tradičního podnikání nebo do koupě franšízy, podle Roberta Kiyosakiho network marketing je ideální první krok, jak začít. Připravte se na to, že až se zmíníte ve svém okolí o network marketingu, možná přijde studená sprcha. Mně se to stalo už před 20 lety, když jsem v oboru začínal. Někdo se smál, někdo si ťukal na čelo, někdo mi to velice tvrdě rozmlouval. Logicky, lidé se bojí věcí, kterým nerozumí. Lidé se bojí, abyste někde nenaletěli, abyste nepřišli o peníze. Evidentně chtějí pro vás jenom to nejlepší, tak si to nesmíte nechat vzít, jenom protože jim chybí informace. Mně když někdo v 21. století říká, co si o pyramidách a letadlech, já těm lidem doporučuji doplnit si vzdělání. Prostě network marketing se dneska vyučuje na vysokých školách, je to uznávaná a hlavně legální forma podnikání. A na rozdíl od pyramid a letadel, kde šlo vždycky jenom o peníze, a lidi nakonec o peníze přišli, tady jde vždycky o distribuci produktů nebo služeb a většinou velice kvalitních produktů a služeb. Navíc nejvíc milionářů v celé historii lidstva vzniklo právě v síťovém marketingu. A nebývá to plán na 40 let. Standardně je to plán na 2 až 5 let. Pokud tedy už děláte network marketing a trápíte se 10 let, 15 let a stále to nepřichází a vy ani zdaleka nejste finančně nezávislí, něco je špatně. A já už dneska vím, že nejste to vy, je to prostě jenom špatné načasování. Vybrali jste si nevhodnou firmu s nevhodnými produkty v nevhodné zemi v nevhodnou dobu. Prostě přišli jste pozdě. TalkFusion navíc k těm 5 megatrendům má naprosto dokonalé časování. Firma má ambici v příštích 3 až 5 letech se stát další miliardovou společností. Prostě ten největší růst máme teprve před námi. Navíc tady nemusíte hledat 10 nových lidí každý měsíc. Pro úspěch v TalkFusion vám v základu stačí 2 lidi. Popřemýšlejte, jestli znáte 2 lidi, kteří by si chtěli přivydělat v dnešní době, nebo 2 lidi, kterým by se mohly hodit tyto produkty. Já si myslím, že znáte daleko víc takových lidí a jednoznačně i vy můžete uspět v TalkFusionu. Instant Pay. Tohle je naprosto úžasná věc. TalkFusion je jediná společnost na světě, která platí ihned. Jsou firmy, které platí týdně, většina firm platí měsíčně, jsou firmy, které vám nakonec nezaplatí vůbec. TalkFusion platí do 3 minut od uzavření obchodu. Ať už máte nového zákazníka, nového spolupracovníka, kdekoliv na světě, v celé hloubce vašeho týmu, do 3 minut máte peníze na svoji Global Cash Card, což je karta pro výběr hotovosti z kteréhokoliv bankomatu, kdekoliv na světě. Tohle je obrovská pomoc pro lidi, kteří dneska mají finanční problémy, roste nám počet exekucí, osobních bankrotů. Tím, že dáte lidem příležitost přivydělat si pár set dolarů měsíčně a mít je navíc k dispozici v průběhu měsíce v hotovosti, vy můžete doslova zachránit spoustu lidí kolem sebe. Moderní network marketingové společnosti dneska přispívají svým partnerům na auta od určitých pozic. U nás je to bonus $600 měsíčně na provoz stříbrného Mercedesu od pozice 3 hvězdičky. Pokud se vám nelíbí Mercedes, je tam alternativa $300 měsíčně úplně na cokoliv jiného. Máme tady také nové bonusy v podobě dovolených snů. Jedná se o dovolenou na Havaji pro 2, plně hrazenou, včetně letenek z Evropy, od pozice trojitý diamant. Jak to celé funguje? Máme tady binární systém. Je to velice jednoduché a velice efektivní. Vytváříte si 2 týmy, levý tým a pravý tým. No a kdykoliv vznikne nový prodej v levém týmu a v pravém týmu, bez ohledu na to, jestli jste to udělali vy osobně, nebo kdokoliv další v celé hloubce vaší organizace, vy vždy dostáváte $25, takzvaný cyklus. Abyste byli kvalifikováni na provize, potřebujete udělat jedinou věc, potřebujete udělat 2 osobní prodeje. Jeden osobní prodej vlevo, jeden osobní prodej vpravo. V jednoduchosti je síla, to, že vám stačí najít 2 lidi. To zvládne opravdu úplně každý. A o to jde v network marketingu, aby to zvládnul úplně každý. V network marketingu nejde o to
co umíte vy, co funguje vám, ale jde o to, co se duplikuje a co funguje v celé hloubce vašeho týmu. Bohužel v těch tradičních biznisech, kde si všichni dělají všechno sami, propagaci, prezentace, prodej, nábor, školení, většina lidí to absolutně nezvládá a pokud vám 9 lidí z 10 nepřežije první měsíc, nikdy to nevybudujete. Tady v TalkFusion pro mě poprvé po 18 letech v oboru vidím fungující duplikaci nejenom na papíře, ale přímo v praxi. Proč? Protože to je prostě jednoduché. Každý se naučí posílat video e-maily, každý zvládne pozvat kamaráda na prezentaci a každý dříve nebo později najde své 2 lidi. I kdyby to každému trvalo měsíc najít 2 lidi, podívejte se, co vám to dá po prvním roce. 4 000 lidí v organizaci, to je velice seriózní reziduální příjem. Já každému říkám, dejte tomu aspoň 1 rok, budete příjemně překvapení a už nikdy nebudete chtít skončit. Nám se to po prvním roce rozrostlo na 6 000 business center ve více než 20 zemích. Ukažte mi to někde jinde, v jiném podnikání za první rok z nuly. Prostě duplikace, pokud funguje, je to síla. Lidi vám přivedou další lidi, nemusíte sami zaregistrovat celý svět, nejde o to, koho znáte vy, ale koho znají oni. Podle počtu cyklů v daném týdnu se potom počítá veškeré ohodnocení a ocenění. Když máte třeba 10 prodejů vlevo, 10 prodejů vpravo, je to $250 týdně, pozice Gold, to je $1000 měsíčně, při dnešním kurzu další průměrný příjem do rodiny. 50 vlevo, 50 vpravo, to je pozice 3 hvězdičky, $5000 měsíčně a Mercedes bonus k tomu navíc. No a první takový seriózní cíl v tomhle kompenzačním plánu je pozice Diamant. 100 prodejů vlevo, 100 prodejů vpravo, je to tady označeno jako svoboda, myslím si s příjmem $10 000 měsíčně už můžete fungovat kdekoliv na světě. My za první rok podnikání v České republice a na Slovensku úplně od nuly máme tady 3 diamanty. Teď jsme zavedli nový systém práce Diamond Rush, diamantová horečka. Je to plán, jak vybudovat diamant z nuly za 200 dní. Náš nejrychlejší diamant to zvládnul za necelých 100 dní, za první 3 měsíce u firmy. Musím tady zmínit upozornění, že samozřejmě není to automaticky a už vůbec to není bez práce. Není to zaměstnání, je to podnikání, není to plat, jsou to provize. Všechno samozřejmě závisí na vašem úsilí a úsilí lidí ve vašich týmech. Je tady více způsobů výdělku. Já to vezmu velice stručně a rychle. Bonus za rychlý start, to jsou asi nejrychleji vydělané peníze v TalkFusion. Můžete je vydělat třeba ještě dneska. Dostáváte vždy 10, 20 nebo $60 podle typu balíčku pokaždé, když prodáte produkt, ať už to je nový zákazník nebo nový spolupracovník. Bonus za párování, Mega Matching bonus, to je podpora od firmy, abyste lidi nejenom zaregistrovali, ale abyste je naučili vydělávat peníze. Firma vám vyplácí navíc k vašim výdělkům 10% na základě provizí vámi osobně zaregistrovaných. Bronzový bonus je podpora té základní strategie duplikace. To, že máte svý 2 lidi, pokud to jsou ty základní exekutivní balíčky, jste na pozici bronz. No a další krok je samozřejmě pomoci těm vašim lidem dosáhnout bronz, aby i oni měli svý 2 lidi. Pokud se vám to podaří do 30 dnů od jejich registrace, dostáváte bronzový bonus $20 za to, že jste jim s tím pomohli. Nám většina lidí dělá bronz v prvních 72 hodinách. Bonus za postup jsou další jednorázové prémie za postup z diamantu až na vrchol. No a na vrcholu na pozici modrý diamant funguje sdílení výdělku. Firma každý měsíc vezme 1% z celosvětového obratu a rozdělí ho mezi lidi na této pozici. Až tam jednou budete vy, bude tam čekat pořádný balík, firma bude v příštích 3 až 5 letech dělat $1 miliardu obrat, spočítejte si 1% z $1 miliardy. No a dodatečný neboli reziduální příjem, to je asi to nejdůležitější, o čem je network marketing. Network marketing není o tom stát se nějakým prodavačem a každý měsíc hledat nové a nové zákazníky a spolupracovníky někde před supermarketem. Network marketing je o tom vybudovat si automatický opakovaný příjem z těch již zrealizovaných prodejů. V TalkFusion to funguje tak, že produkty jako online komunikační služba mají měsíční předplatné, něco jako paušál na mobilní telefon, no a s tím, jak roste síť vašich zákazníků a spolupracovníků, oni používají produkty, TalkFusion vám vyplácí provize z těch měsíčních poplatků. Tomuhle se říká také pasivní příjem. Pasivní příjmy jsou cílem většiny lidí, kteří četli něco o finanční inteligenci. To je věc, kterou nás bohužel ve škole nenaučili. Doporučuji knihy Roberta Kiyosakiho. Moje nejoblíbenější je Do důchodu mladý a bohatý.
Klíčem k bohatství je zjistit, kterým směrem se ubírá DAF a dostat se tam jako první. To je citát Boba Rainey, prezidenta a zakladatele TalkFusion. Představte si, že byste měli možnost investovat do Microsoftu v době, kdy Bill Gates začínal, hledal investory, nikdo tenkrát netušil, co jednou budou Windows. Tady máte podobnou příležitost s video e-mailem. Dneska se posílá 40 miliard e-mailů každý jeden den a zatím méně než 1% uživatelů měli možnost vůbec vidět video e-mail. Pokud vy jste ho neviděli, určitě si ho nechte poslat od lidí, kteří vás sem dneska pozvali. To, že online video je další megatrend, to není můj názor, to jsou prostě fakta. Podle studie společnosti Cisco už do roku 2014 bude 90% komunikace online video. Oni na základě této studie koupili videokonference Webex, za jeden jediný produkt zaplatili 3,2 miliardy dolarů. Microsoft to evidentně vidí taky. Bill Gates jako vizionář zaplatil 8,5 miliardy dolarů za Skype, taky chce mít svůj podíl na trhu v příštím megatrendu. Prostě online video je příležitost, jak si zajistit svoji budoucnost. Klíčem každé příležitosti je načasování, být na správném místě ve správný čas. To, že vy jste teď a tady, já vám gratuluju. Už nemůžete říci, že jste to nevěděli, že online video je další megatrend. Teď je potřeba se k tomu nějak postavit, udělat rozhodnutí a správné další kroky. Jak se dá začít v TalkFusion? Potřebujete si vybrat balíček produktů vhodný pro vás. Pokud tady chcete vydělávat peníze, jednoznačně potřebujete elitní balíček. Je to nejprodávanější balíček v Čechách a na Slovensku a všude na světě. Stojí $750, $35 měsíčně, obsahuje všechny produkty, 3 šablony na zakázku a je tam navíc jedno osobní logo pro video e-mail. To je služba, za kterou se dřív platilo navíc $500 měsíčně za branding, za reklamu, za to, že na video e-mailu dole není logo TalkFusion, ale vaše osobní logo. Tady je to zdarma v ceně toho balíčku. Co se týče benefitů, máte tady maximum z celého kompenzačního plánu. Také pokud máte elitní balíček, velice pravděpodobně většina lidí ve vašem týmu bude mít elitní balíček. Prostě stáváte se dobrým příkladem pro svůj tým. Jste oprávněni kvalifikovat na Mercedes bonus a vaše výdělky jsou limitovány až do výše $50,000 týdně na jedno business centrum. Pokud by vám to bylo málo, od pozice Diamant vám firma zdarma přidá další 2 business centra. Pokud nechcete vydělávat peníze a zajímají vás pouze produkty, bohatě vám stačí exekutivní balíček. Je to takový základ kompenzačního plánu, stojí $250, $35 měsíčně, obsahuje všechny produkty a jednu šablonu na zakázku. Co se týče výdělků, ta kapacita je omezená. Váš balíček se stává limitem vašich výdělků. Ono taky velice pravděpodobně, když máte exekutivní balíček, nebudete mít v týmu balíčky vyšší. Těžko prodáte něco, co sami nemáte. Ale i kdyby se vám to náhodou stalo, dostanete zaplaceno pouze, jako by to byly exekutivní balíčky. Jste oprávněni kvalifikovat na Mercedes, ale výdělky jsou limitovány pouze na $1,000 týdně. Pak je tady startovací balíček, to je v podstatě taková akce pro lidi, kteří nemají moc peněz, ale chtějí si zajistit pozici v systému rychle. Pak se dá kdykoliv udělat upgrade, tedy navýšení na jeden z těch lepších balíčků. Starter stojí $125, $20 měsíčně, ale je tam jenom ten jeden produkt, jenom video e-mail. A co se týče výdělků, ta kapacita je minimální. Funguje to tak, jako byste v týmu měli pouze samé startovací balíčky, které mají nejmenší objemy, nejmenší provize. No a váš výdělek je limitován pouze na $500 týdně. Pokud byste chtěli do budoucna kvalifikovat na Mercedes bonus, je potřeba udělat si ten upgrade, to navýšení do 30 dnů od vaší registrace. Pokud se mě lidé ptají, co bych já jim doporučil, jednoznačně elitní balíček. Je to 6x víc peněz za stejnou práci oproti startovacímu, 3x víc peněz za stejnou práci oproti exekutivnímu. Nechám na vás, jestli chcete mít za stejnou práci hodně peněz nebo málo peněz. Občas lidé říkají, líbí se mi to, šel bych do toho, ale nemám peníze, abych do toho mohl investovat. Přišel jsem vydělávat, nepřišel jsem investovat. TalkFusion není zaměstnání a už vůbec to není charita. A pokud se bavíme o investici do podnikání ve výši 2,5 tisíce korun, 5 tisíc korun nebo 15 tisíc korun českých, neřešíme teď, jestli máte peníze nebo nemáte, ale jestli chcete nebo nechcete začít tady vydělávat, jestli chcete nebo nechcete změnit tu svoji finanční situaci jednou provždy. Věřím, že člověk, který vidí tady příležitost, si ty peníze prostě nějak
sežene. Pokud se vám to líbí, spojte se po skončení s člověkem, který vás sem pozval, zajistěte si pozici v systému a pozvěte si hosty. Já se tímto loučím s lidmi, kteří toto sledujete ze záznamu. Přijďte se určitě podívat na živou prezentaci, vysíláme každý den v 10 ráno, v 5 odpoledne, v 9 hodin večer. Tam v tuto fázi nekončíme, následuje živá videokonference, kde jsou zkušenosti lidí z České republiky a ze Slovenska, spousta novinek a bonusů, takže určitě přijďte někdy live www.zahodinudodůchodu.com.